Víte, kde je nejlepší se učit, abyste studovali co možná nejvíce efektivně? V tomto videu se budu snažit na tuhle otázku odpovědět. Někteří z vás si možná říkají, že je to malá věc, která vlastně vůbec nestojí za zmínku. Ale při učení je takových malých věcí spoustu. A pokud je všechny poskládáte dohromady, získáte obrovské množství času. Když tohle vůbec neřešíte, zbytečně se okrádáte o čas. Ale pokud to vyladíte, každý týden, měsíc získáte nějakou tu hodinku navíc, kterou můžete využít tak, jak si sami přejete. Ať už je to sledování nějakého zábavného seriálu, jako taková moderní rodinka, nebo nějaká zábava s přáteli. Ještě předtím, než si řekneme, kde se učit, byste měli vědět, kde se rozhodně nemáte učit a jaké principy byste měli při výběru místa dodržovat. Kde se neučit? Celkem dlouhou dobu jsem si myslel, že je úplně nejlepší, pokud se pořád učíme na jednom místě. Odůvodňoval jsem si to tak, že pokud jsme pořád na jednom místě, náš mozek si to spojí s učením a uspůsobí tomu svůj výkon, takže se budeme učit rychleji. Ale jak jsem později zjistil, není to tak úplně pravda. Klidně se můžete učit na více místech, dokonce je to výhodné. V jednom experimentu se vedla skupina, která se učila po každé na jiném místě, daleko lépe než skupina, která se učila pouze v jedné učebně. Když se něco učíme, hodně záleží i na kontextu toho učení, což je vlastně nějaký zvuk, který slyšíme a prostředí, ve kterém se nacházíme. Jakmile se něco učíte pouze na jednom místě, váš mozek si tu konkrétní látku spojí pouze s tím jedním místem, s tím kontextem, v jakém se to učil. To má za následek to, že si na danou informaci nejlépe vzpomenete tehdy, když se na tom místě, kde jste se jí učili. Ale až budete ve škole na nějaké zkoušce a budete v jiném prostředí, váš mozek si na tu informaci daleko hůře vzpomene, jelikože závislý na prostředí. Všechno je to způsobeno tím, že budete v jiném kontextu učení, na který nejste vůbec zvyklí. Kdežto, když se učíte na více místech, vliv v kontextu eliminujete. Mozku je jednoduše jedno, jestli si informace vybavujete ve vašem pokoji nebo ve zkouškové místnosti. Prostě si na informaci vzpomínáte stejně dobře, odkudkoliv. Ale pokud se všechno učíte pouze na jednom místě, nejlépe si to vybavíte právě na tom místě, kde jste se to učili. Další teorie říká, že když se učíte na více místech, vaše vzpomínky jsou jakoby barvitější, jelikož máte po každé přeučení trošku jiný kontext. Každé nové místo vám přidá několik nových úhlů pohledu, které vám pomohou si upísemky lépe vzpomenout a informace při učení lépe zakódovat. Už víte, že se můžete učit na různých místech, ale ještě jsem vůbec nemluvil o tom, kde se za žádnou cenu nesmíte učit. Takže počkejte si na to. Teď zbořím veškeré vaše ideály. Za žádnou cenu byste se nikdy neměli učit v posteli. Postel je vůbec to nejhorší místo pro učení, jelikož si ho náš mozek spojuje se spánkem. Když si sednete nebo lehnete na postel, váš mozek se přepne do takzvaného spacího módu. Začne odpočívat a postupně zpomaluje. A jak si dovedete představit, tohle při učení opravdu nechcete. Potřebujete mysl, která je v děla, připravená pracovat a intenzivně se soustředit. Také není vhodné se učit na místech, které máte výhradně spojeny se zábavou. Dobrým příkladem může být třeba stůl s vaším herním počítačem. Asi by vás to moc nemotivovalo tam studovat. Vím, vím, asi teď namítáte, že jsem vám zakázal učit se téměř kdekoliv. Ne každý bydlí ve velkém baráku jako já, má svůj vlastní pokoj a klid, ale i tak se můžete učit dobře. Stačí, když drobně přizpůsobíte své prostředí. V posteli se nesmíte učit nikdy, to je opravdu základní pravidlo. Ale u stolu, kterého hrajete počítačové hry, nebo pro holky u stolu, kterého se malujete, se klidně učit můžete. Jenom stačí, abyste obě činnosti jakoby oddělili, trošku upravili své prostředí. Třeba hrát budete z jedné strany stolu a učit se budete z druhé strany stolu. Když pracuji, mám svůj notebook normálně položený na stole. Ale když se učím, položím si ho na takový podstavec. A to mému mozku vlastně říká, že se budu učit a měl by tomu uspůsobit svůj výkon. Nebo stačí, když si na stole uděláte před učením pořádek. Prostě viditelně oddělte nějakou práci nebo zábavu od učení také pomůže, když své prostředí ovlivníte tak, abyste ve svém vzorném poli neviděli žádné věci, které vás ruší. Dobře, ale kde je nejlepší se učit a jaké požadavky by takové místo mělo splňovat, aby se ze sebe vyždímali co možná nejvíce a učili se super rychle. Kde se učit? Asi nejdůležitější a zároveň nejsložitější požadavek, které musí vaše místo splňovat, je izolace. Opravdu je nejlepší, když jste někde daleko od lidí a nic vás nemůže jen tak vyrušit. Jestliže bydlíte doma a máte svůj vlastní pokoj, je to snadné. Stačí, když své sourozence a rodiče upozorníte na to, že potřebujete klid a můžete se klidně učit. Pokud bydlíte ve společném pokoji, je to trošku více o domluvě a vzájemném respektu. Skvělé je, když si vychytáte, kdy není váš spolubydlící nebo sourozenec doma a z těch chvil se pokusíte vyždímat maximum. Samozřejmě se můžete učit i tehdy, když je někdo poblíž, ale jenom nezapomeňte na to, lidi upozornit, že potřebujete klid na učení a ať vás neruší. Osobně mi je hodně pomáhají sluchátka přes celé uši s funkcí noise cancelling, které prostě lidem v mém okolí dávají vidět, že něco dělám nebo že poslouchám hudbu a nechci, aby mě rušili. Taky samozřejmě blokují okolní zvuk a mám na učení větší klid. No a když jste nuceni učit se v nějakém obýváku nebo v kuchyni, jsou tyhle sluchátka naprostou povinností. Na podobných rušných místech si i pečlivě vybírejte, kde je vaše zorné pole. Nechcete třeba televizi nebo něco, co se moc pohybuje a podobně. Na výšce jsou nejvhodnějším místem pro učení knihovny a studovny koleje ani byt nejsou zrovna vhodným místem pro učení. Prostředí kolejí, aby tu prostě není motivující k učení. Vidíte a slyšíte lidi, jak dělají úplně všechno, jenom se neučí. A právě tohleto vás vůbec nemotivuje, abyste sami studovali. A taky tam není takový klid. Není proto na škodu zůstat ve škole trochu déle. Udělat si svou práci a nabit nebo na kole přijít s tím, že si můžete užívat zábavy. Prostředí knihovny vás navíc přirozeně motivuje studovat. Okolo sebe vidíte lidi, jak se čtou nebo jak si dělají nějaké poznámky, učí se. A to vás přirozeně nutí být. Také produktivní. Navíc na vysoké není až tak divné, když zůstanete ve škole trochu déle. Kdyby například někdo na střední řekl po sedmé hodině, že zůstane ve škole, by se učil, myslel bych si, že je to pěkný exot. Osobně jsem nikdy moc nepochopil učení po kavárnách na mě je tam až moc hluku a nikdy bych si tam toho nedokázal moc zapamatovat. Ale například pro psaní je to ideální místo, kdy si nasadíte sluchátka. Když je teplo, můžete se učit venku. Vlastně je to velmi dobré místo pro učení. Se na čerstvém vzduchu a na pozadí máte většinou příjemný zvuk. Když si opakujete, můžete se klidně procházet. Při hledání místa pro učení opravdu dbejte na to, aby bylo izolované. Nejlepší je, pokud se učíme aktivně a nahlas, ale pokud jste v místnosti plné lidí, není to moc realizovatelné. Vaše místo by rovněž mělo být uklizené. Čím méně nepořádku, tím lépe. Ještě předtím, než začnete s učením, dbejte na to, abyste měli všechno připravené. Opravdu není nic otravnějšího, než to, když se pustíte do učení a po pár chvílích zjistíte, že vám chybí nějaký sešit, nějaká učebnice a musíte ji hledat. Tohle vás jenom zbytečně zpomalí a vyhodí vás ze stavu flow. Vytvořte si malý rituál, který provedete pokaždé, ještě předtím, než se začnete učit. Za prvé si uklidte na stole a za druhé se sami sebe zeptejte, jestli máte všechno potřebné, co potřebujete k učení, abyste s klidným srdcem mohli začít. Už jste vybaveni, jakou si základní představou o tom, kde studovat. Ale měli byste pamatovat ještě na jednu věc. Nebuďte perfekcionisté. Rozhodně pro učení nehledíte za každou cenu perfektní místo. Nedělejte si těžkou hlavu z toho, že vaše studijní místo nesplňuje veškeré požadavky z tohoto videa. Jsem si jistý, že vysokou školou dostudovali i lidé, kteří se učili výhradně v posteli, nebo lidé, kteří se učili při zapnuté televizi, obklopeni několika lidmi. Jak už jsem říkal na začátku videa, výběr správného místa pro učení není věc, na které by úplně všechno záleželo. Je to malá věc, kterou když uděláte správně, vám získá nějaký ten čas navíc a zvýší vaši efektivitu učení. Ale když nějakou radu z videa nedodržíte, svět se nezboří. Úplně nejdůležitější je, abyste začali s učením a něco dělali, a nejenom hodiny rozjímali nad tím, kde se je nejlepší učit a vlastně s učením nikdy nezačali. Nechci, aby tahle část videa vezměla tak, že radio, o který jsem mluvil, jste vlastně vůbec nemuseli poslouchat. Jenom chci uklidnit ty z vás, kteří se bojí, že když nedodrží jednu radu nebo jeden princip, tak prostě jejich učení bude stát za nic. Pojďme si krátce skrnout obsah celého videa, ať pro příště víte, kde se učit. Dozvěděli jste se, že není vůbec vhodné učit se v posteli a na místech, které máte spojená, výhradně se zábavou. Víte, že je lepší, když se učíte na více místech motivuje vás to a informace ukládáte v barvitějším kontextu. V ideálním případě byste se měli učit v izolaci, daleko od lidí. Dobrými místy mohou být knihovny, studovny, vlastní pokoj nebo třeba park. Ve svém okolí neustále hledejte místa, kde nechodí moc lidí a je tam klid. Například já si na kolejích našel místo, kde je opravdu velký klídek a můžu se tam kdykoliv nerušeně číst. Také byste si měli umět své prostředí přizpůsobit. Přezněte si stůl někam jinam, komunikujte s lidmi ve svém okolí a pořiďte si sluchátka přes celé uši. A to by bylo pro tohleto video snad úplně všechno. Moc vám děkuji za zhlédnutí a do komentářů mi napište, kde se učíte a jestli si myslíte, že je to vhodné místo pro učení. Budu se vám snažit pomoct. Pokud se vám tyhle videa o efektivním učení líbí, dejte odběr, zazvoňte na ten zvoneček, ať víte o každém dalším videu. Rozhodně se koukněte na můj blog, jak se řekla naučit.cz, na kterém najdete přes 100 článků zdarma a 4 e-knižky o efektivním učení. Tady někde byste měli vidět další video z mého kanálu, já se na vás těším u dalšího videa, mějte se hezky, ahoj.